Počkej, dělejte králíka, teda. Králíka. Zajíce. Dělej zajíce. Počkej, dělej zajíce. A ty děláš. Rytmu. Já to beto, protože tohle je můj život, zajíci na ale hlavně navíc ostrý červo. Dělejte a už zbytek, vole, nehýbej se nějak, je to a jak bylo pokračovat? Jenom bezlebý, co život znamená. To je basta. Když se tam lišku, když servu jelena. Jenom takovému člověku život napoví. A počkej, basta. A si tak protože tohle je můj život, zajíci na život, do tebe postěžu. A hlavně nabít osi střelivo, vybitou spermí, vyčlenou z gule, vyčlenou do vesmíru a pozemí své váhle. Protože tohle je můj život, zajíci na život. No to fakt nebude máš. Ale hlavně nabít ostrý střelivo. Já se napěm. Julia! Nick Trinken. Romeo ist gut. Jiný hábek? No. Kámo, myslím, že jsme to zakryli. Velké vypad. Počkej, a Nick Trinken. Rytmu. Basa. A jo. A počkej. A už je čo, brďátka, vole. Děláš prdel, to není prdel. To je to úplně zapěný. Nekusný, ale... Musíme udělat můj. A počkej, postavte mi do světla, ale mi světlo dělat. Já nemůžu stát. Tak. Já jsem stánu minulý. Ty tam zase vlétla. Ale ne tam nestojí to. Na, vedle. Na.